Právě začínají zprávy ze srdce Slovácka, milí diváci, přeji vám krásný den. Město pokračuje v rekonstrukci základní školy UNESCO. Po čelní fasádě, kterou dostala škola k loňským 100. narozeninám, přišla řada i na zbytek budovy. Základní škola UNESCO v Uherském Hradišti má za sebou velmi dlouhou historii. Vznikla totiž už na přelomu let 1912 až 1913 jako první česká škola obecná a měšťanská. Její budova, vystavěná ve stylu geometrické moderny, tak reprezentuje nejstarší školní budovu ve městě. Z té narozeniny slavila v loňském školním roce s novou fasádou. Tu se ale podařilo opravit jen v její čelní části. V letošním roce tak město naplánovalo rekonstrukci i zbývajících částí pláště objektu. Celé ty stavební práce mají stát 10,5 milionu korun a potrvají zhruba rok. Historickou fasádu není možné zateplit klasickým způsobem. Úspory energií tak školní budově přinese jen výměna oken a dveří. Samotná rekonstrukce fasády pak vzhledem ke své zdobnosti nemá daleko k restaurátorským pracem. Právě proto neskončí rekonstrukce v běžných termínech, ale protáhne se i na přes rok. Ty práce jsou koordinovány samozřejmě i v souvislosti s výukou, tak aby nenarušovaly výuku a samozřejmě musí být přizpůsobeny i klimatickým podmínkám, takže není možné omítku dělat v zimním období, proto ta celková délka skutečně až ten rok. Doufejme, že se to podaří v průběhu ještě zkrátit, ale raději uvažujeme prostě tak nějak střízlivě. Rekonstrukce tak bude kromě oken a fasády zahrnovat také dodání stínících prvků a parapetů, restaurování kamenného ostění oken a výměnu klempířských prvků. U soklu budovy dojde k odvodu povrchové vody a opravě okapových chodníků, světlíků a zábradlí. Už jsme prezentovali to, že dojde k rekonstrukci taktéž Komenského náměstí, přilehlé Svatováclavské ulice a parku před obchodní akademií, zároveň vznikne i ten průchod mezi základní školou UNESCO a mateřskou školou směrem do ulice Kolárova k tomu kruhovému objezdu, takže vznikne nová pěší trasa poměrně podle mého názoru významná, která propojí centrum města například se směrem na nemocnici. Policisté se opět potýkají s podvodníky. V Jalubí se muž a žena vydávali za pracovníky plynárenské společnosti. V pátek dostala uherskohradišťská policie oznámení o dvojici, která se pokusila podvést seniorku v Jalubí. Muž a žena zazvonili na 82-letou paní v rodinném domku a tvrdili, že jsou zaměstnanci plynárenské společnosti. Důvěřivá paní povedenou dvojici pustila do domu. Uvnitř domu ji oznámili, že má zaplatit penále ve výši 13 800 za změnu dodavatele plynu a za zrušení smlouvy. Žena jim peníze vydala s tím, že se jí to po chvíli zdálo nějaké podezřelé, proto od muže vzala peníze zpět. Paní dvojici vyprovodila s tím, že na ní zavolá policii. Když si ale zkontrolovala vrácené peníze, zjistila, že přišla o více jak 6 000 korun. V popisu muže uvedla, že byl vysoké atletické štíhlé postavy, vysoké 180 až 190 cm, věk kolem 30 let, byl hodně opálený s nagalovanými vlasy a byl oblečený do bílých šortek. Žena byla ve stejném věku, krátkých vlasů, plnější, menší postavy, vysoké asi 170 cm, oblečená ve tmavé halence, v bílých kalhotech a měla zdobené nehty. Podvodníci jsou podezřelí z trestných činů krádeže a porušování domovní svobody, za což jim ze zákona hrozí až 3leté vězení. Jako prevenci před podobnými případy má policie dvě velmi jednoduché rady, které platí nejen pro seniory. Tedy nepouštět nikoho cizího do domu nebo bytu a žádné údajné dluhy a poplatky neplatit v hotovosti. Páteční vernisáž v galerii Vladimíra Hrocha uzavřela pátý ročník hradišťského plenéru. Během několika dní opět vznikla řada děl, inspirovaných městem i jeho nejbližším okolím. Uherskohradišťský plenér jakožto mezinárodní malířské sympózium vznikl v roce 2006 a jelikož jde o bienále, tedy akci konanou jednou za dva roky, vstoupil v letošním roce do svého pátého ročníku. Duchovním otcem více jak týdenního setkávání umělců z Česka i blízkého zahraničí je Antonín Mach, ředitel klubu kultury, který také zahájil závěrečnou vernisáž. Na té se v pátek v galerii Vladimíra Hrocha představil souhrn děl, která během letošní plenéru vznikla. Hlavní inspirací bylo malířům město a jeho nejbližší okolí. Už je to řádka let, kdy ta myšlenka poprvé vznikla a je velice prozaická.
pozvat do Uherského Hradiště výtvarníky, kteří si tady prožijí svůj čas tvorby, svůj čas povídání a promítnou na plátna genialoci města. Toto sympozium už je natolik populární, že se nám účastníci hlásí sami, takže děláme takovou drobnou selekci. Musí to být lidé, kteří jsou schopni tvořit společně, žít takovým zvláštním komunitním způsobem života po dobu toho sympozia a nejsou nároční na nějaký komfort, protože samozřejmě je to částečně i o živelnosti té tvorby. Podle vyjádření většiny účastníků se právě takovou partu podařilo dát pořadatelům dohromady. Letošní sestava přitom obsahovala 5 Čechů, 1 Slováka a 2 polské malířky. Samotný ten proces malování je samotářská záležitost, takže je dobré občas se vyvenčit a někde se stretnout. A o to ty sympozia vlastně jsou. Ne vždy to tak vyjde, že se zjde dobrá parta a ty lidi si sednou a nezavadzují si navzájem. Protože každý musí vlastně pracovat sám za seba a nemůže se přizpůsobit ostatnímu. Ale toto sympozium myslím dopadlo velmi dobré a je vďaka perfektnému výběru lidí. To je jedno z nejinspirativnějších měst právě. Já jsem chodil zo Žiliny do Brna, vždy jsem precházel přes Hradiště a se trošička jako hambím za to, že jsem nikdy si nedlou práci a si nepodíval. Já si myslím, že o tom právě ty sympozia jsou, že se sejde ta skupina lidí a potom spolu komunikují a vzájemně jako na sebe nějakým způsobem působí. A to nejen vlastně po té lidské stránce, ale i po té tvůrčí, po té vlastně profesní stránce, takže určitě vznikají nějaké ovlivnění. Já maluju krajiny, teďka posledních několik let se zabývám krajinama, ale já pocházím z Valašska, my tam máme velice, jako si lpíme na tradicích. A tak se mi pomalu, postupem času dostávají vlastně do těch krajin takové folklorní jako motivy a prvky. A tady jsem vlastně zpracovávala kroje slovácké. Byla jsem před 4 roky, omluvám se za můj český, a byla jsem taky na sympozium tady. Žiju v Polsku, jsem se trošku učila česky. Roma Gordon byla před lety na sympóziu velmi spokojená, proto se také rozhodla do Hradiště vrátit. Zaujalo ji historické centrum, několik děl ale věnovala i okolní přírodě. Na sympóziu viděla i město Uherské Hradiště, které od každého z účastníků získá 2 plátna do své sbírky. Když započítáme i letošní ročník, tak město Uherské Hradiště už se může pyšnit 80 plátny od různých autorů z celé Evropy. Mužský pěvecký sbor ze Sadů pořádá každý rok 4 týdny před místními hody zpívání na schodech. Letos na ně pozval zpěváky ze 3 slováckých obcí. Chlapský zpěv se nesl v neděli odpoledne nad kopcem v místní části Uherského Hradiště Sady. Při pořadu pojmenovaném zpívání na schodech vystoupili 4 mužské sbory. Navzdory svému názvu ale soubory přednesly své písně na prostranství před kostelem, ke kterému oni schody vedou. Už loni jsme to byli na tomto místě. Původně jsme zpívali skutečně na schodech v dolní části toho schodiště, které je za námi. Tam to už bylo stísněné, překvapil nás zájem lidí, chodí lidi hodně, jsme rádi. Tak jsme to posunuli sem a také z toho důvodu, že tato lipa dělá pěkný stín. Dneska to tolik nepotřebujeme, ale také, aby lidi byli ve stínu. Pořad zorganizoval zdejší sbor JMF, neboli Jinoši místního folkloru Derfa. Ten pozval další 3 mužské soubory z Vápenic, Tupes a Nedakonic a cymbálovou muziku Kunovian, která všechny doprovázela. Zpíváme, působíme tady v té čtvrti Sady a lidi by nás chtěli vidět i domácí, co vlastně, proč tam hulákáme každý týden někde v kulturáku, tak aby jsme se jim předvedli. Samozřejmě předvádíme podobné sbory, které dojeli, zase kterými jezdíme zpívat na jejich akce. Mužáci ze Sadů mají asi 20 členů. Kvůli dovoleným se u schodů nesešli všichni. Hned v úvodu svého vystoupení upozornil sbor na událost, která se v této části Uherského Hradiště uskuteční 6. a 7. září. Podtitul pořadu totiž zněl, ještě byly 4 týdně dohodů. Dělá se samozřejmě chasa, ale protože jsme patrioti tady tohoto kousíčku, této čtvrti, tak se zabojujeme do nedělního průvodu a pomáháme jim tam zpívat a projít se v kroji. Protože většinu jinochů místního folkloru Derfla tvoří vinaři, nesměl ani na nedělním pořadu chybět malý košt. Bez toho by ostatně mužské sbory na Slovácku nejspíš ani neexistovaly.
V neděli se opět davy lidí vydali ke kapli svatého Rocha. Konala se tady tradiční jarošovská pouť. V neděli se opět davy lidí z Uherského Hradiště i okolí vydali na kopec Rochus, na tradiční jarošovskou pouť. Tradice poutí na tomto místě začala pravděpodobně už v 80. letech 17. století, tedy ještě před výstavbou kaple. Podle záznamů z archivu Slováckého muzea se sem vydávalo procesí především z Bílovic a okolních vsí a farností. Od roku 1715 žili u kapličky poustevníci, kteří ji hlídali, otvírali ji návštěvníkům a modlili se tady. Za vlády Josefa II. Byla ale kaple odsvěcena, prodána městu a stala se z ní prachárna pro zdejší vojenskou posádku. Po první světové válce kapli odkoupili dva uherskohradiští občané, Miroslav Skácel a Vojtěch Stancl, kteří jí vrátili původní účel. V roce 1931 se tak poutě na Rochu zvracejí. Ze záznamů Slováckého muzea se také dozvídáme, že v roce 1959 byla kaple neznámými pachateli vypleněna. V roce 68 byl ale objekt znovu vysvěcen a poutní tradice se opět vrátila a trvá až do dnešních dnů. Pouti jsou součástí vlastně života těch věřících lidí. Oni vlastně vždycky měli buď nějaké místo určené, nebo nějakou vlastně událost, která vlastně způsobovala to, že lidé se vydávali na cestu, aby navštívili toto místo, navštívili asi to, co se tam nějak stalo v tomto místě, si vzpomenuli a vlastně oslavili tuto událost. K pouti tak neodmyslitelně patří nejen mše samotná, ale také zábava pro širokou veřejnost. Takže zatímco před kaplí je místo určené k modlitbám, za kaplí se lidé baví u stánků s občerstvením nebo poslechem mužských sborů, které k tradiční akci už neodmyslitelně patří. Když to srovnám, to, co bylo, jak jsem tam byl poprvní, to je vlastně už pár roků zpátky, tak vypadalo to tak, že na té mši bylo málo lidí, za tím kostelíkem mnohem více, teď se to tak jako trošku už napravilo tím, že opravdu ti lidé přijdou na tu mši a potom se oslavuje, takže je to určitě, ta atmosféra je velice pěkná a vlastně ti lidé se známí mezi sebou navzájem, protože jsou tam lidé z celého okolí a je to dobře, protože také to byl význam pouti, že vlastně ti lidé se přišli, sešli se v nějakém místě a oslavili společně něco, ale také se seznámili, společně si sdíleli určitě zkušenosti. A pro ty, kterým by byl program u kaple málo, bylo připraveno i zábavné odpoledne u stodoly parku Rochus. Tady si děti mohly prohlédnout loutkové divadlo nebo plnit nejrůznější úkoly. Děkuji vám za pozornost, milí diváci, a budu se na vás těšit u některého z dalších magazínů Uherské Hradiště.